Ahoj, je vůbec možné, aby nám televize soustavně lhala? Jistě, proč by to mělo být nemožné? Ale že nám televize? No, jak jsme mohli vidět minulé, tak jo? Jo. Vítejte u čtvrtého dílu pořadu Televize nám lže. Vítejte u pořadu, kde se stírá hranice mezi realitou a fantazií a kde se nemožné stává odvysílaným dokumentárním faktem. Vítejte u souboje těch nejlepších blábolů, jaké kdy zazněly v televizi. Dnes se podíváme na perličku, která nevyniká ani tak svou obludností, jako spíš lehkostí a rychlostí, ze jakou sráží veškerou racionalitu na kolena. Následující scéna se objevila v pořadu Pološero, který se někdy více a někdy méně seriózně zabývá kontroverzními tématy. No, někdy hodně méně. Jedná se o řeč, která uzavírá epizodu s názvem Síla myšlenky. Budou v ní zmíněny hypotetické elementární částice mentiony, nebo taky menšiny, které jsou údajně zodpovědné za telepatický přenos informací. Jedním z největších objevů naší psychoenergetické laboratoře v 80. letech minulého století byl menšin, hmotná částice, kterou má vysílat mozek. Laboratoř také podala nezvratný důkaz jeho existence, slovy jejího zakladatele Františka Kahudy. Menšiny existují, protože doposud nikdo neprokázal opak. Tuše, bravo. Takhle čistě a elegantně zasadit výrokové logice ránu přímo do srdce, to je prostě lahůdka. Škoda jen, že se toho nedožil matematik a logik Bernard Russell, který navrhnul, že na oběžné dráze kolem Slunce mezi drahou Mrazu a Jupiteru obíhá čínská čajová konvice a poukázal na to, že nikdo nemůže dokázat, že tam není. Asi by se ovšem divil, že to bude česká televize považovat za důkaz její existence. Ze stejného důvodu můžou nyní slavit příslušníci církve neviditelného růžového jednorožce. Na obrázku je růžový jednorožec, akorát není vidět, protože je neviditelný. Tak velkou duchovní sílu on má, že dokáže být neviditelný a růžový zároveň. Ale také je tohle významný den, kdy se konečně potvrdila nauka církve létajícího špagetového monstra. Z létajícího špagetového monstra si ovšem nedělejte srandu. Těstoviny byly rozvařeny za vaše hříchy. Ne, teďka vážně. Jistěže jako křesťan vím, že existuje pouze jediná církev, která učí pravdu. A to je samozřejmě západní větev amerického reformního presbyteránství. Zpátky ale k pořadu a k síle myšlenky. Tenhle díl byl odvysílaný zatím 4x a premiéry nových dílů můžete vidět každý čtvrtek večer o 9:30. Náš díl Síla myšlenky prezentuje například léčitele a psychotroniky. A tak během tady tohoto probíhalo to působení těma rukama. To jsem opravdu pocitovala, úplně to pálilo, takže hrudní páteř, krční páteř. Tento prostor je, a který se zabíjelo. Tady je násilná smrt. To je ten roh, která je, to je síla. Ale taky třeba výzkumné ústavy, které se v minulosti zabývaly paranormálními schopnostmi. Těchto výzkumů se účastnili vědci, lékaři a přední senzibilové. Bylo konstatováno, jev existuje, podstata jevu není známa. Možná to někoho překvapí, ale ve druhé polovině 20. století existovalo spoustu tajných vojenských, ale i veřejných akademických institucí, které se zabývaly paranormálními jevy. Rozhodně jich bylo víc než podobných soukromých průmyslových institucí. Možná proto, že... You've never been out of college. You don't know what it's like out there. I've worked in the private sector. They expect results. Myslím si však, že všechny ty zaniklé výzkumné parapsychologické ústavy přinesly minimálně jeden významný a neocenitelný poznatek. Poznatek, že všechny ty paranormální a parapsychologické jevy jsou už dostatečně dobře prozkoumány na to, abychom o jejich existenci mohli s čistým svědomím hodně silně pochybovat. Pokud vás zajímá, jak mohl vypadat takový tajný výzkum, tak se podívejte třeba na film Muži, co zírají na kozy, který je inspirován skutečnými událostmi, kdy muži, ať se to zdá neuvěřitelné, skutečně zírali na kozy. V tomto filmu také, ať se to zdá rovněž neuvěřitelné, říká Ivan McGregor, že neví, co to znamená Jedi. What's a Jedi warrior? He's looking at one. You are a Jedi warrior. That's correct. I don't know what that means. V případě serióznějšího zájmu doporučuji výklad novináře Leoše Kiši, který prozkoumával archivy STB a o tom, jak tajné služby, ale i akademické ústavy zkoumaly paranormální schopnosti různých jedinců, poreferoval například na své přednášce na Hvězdárně a planetáriu v Brně. Celá přednáška je ke slednutí zde. Stačí kliknout. Dozvíte se tam například, že kromě částic mentionů byly nadefinovány i jejich antičástice, dementiony.
No tak, přestaňte koukat na tuhle blbost a radši se podívejte na pořádnou přednášku. No dobře, nyní už k hodnocení. Řekl bych, že v podstatě nekritická chvála léčitelů a parabláznu by už mohla teoreticky nikoho ohrozit. Teda hlavně v případě, kdyby ho podobné informace přiměly třeba k tomu, aby zanedbával seriózní léčbu své vážné nemoci. O mnoha zářezech na pažbě alternativních terapeutů se konec konců můžete dočíst třeba tady. No, v kombinaci se svéráznou výrokou logiku reportérky si myslím, že můžeme jít tentokrát až k 83%. No a jak byste hodnotili vy? O své názory se podělte v komentářích a pokud jste v televizi viděli něco podobného, neváhejte to nominovat. Zatím děkuji za pozornost a mějte se.